Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a dnešní video bude jenom taková speciální rychlovka a to sice rychlovka s mýma novejma štětcema se sadou na oči, kterou už jsem vám zběžně ukazovala ve videu, ale vy samozřejmě jste ji chtěli vidět trošičku blíž a trochu vám ty štětce i představím. Takže stejně jako teda sada na obličej, kterou vám teda takhle ukazuju, tak i tahle ta sada na oči může být tady v tom pouzdru, ale nemusí. Já třeba to pouzdro mám ráda na převážení víc než takový ty kulatý, protože ono se to hezky jako naskládá do tašky. Jo. To kulatý zase zabere víc jako objemu, bych řekla, tohle to se líp skládá třeba mezi oblečení nebo tak. To je jedno. Každopádně teda to pouzdro na tu sadu na oči vypadá teda takhle. Je zase ze stříbrnou, je na tom normálně přeská, je to teda umělá kůže. A klasicky takhle, když to otevřete jako knížku, tak tady je takový to, abyste si prostě nezašpinili nic od toho a pod tím je i takový jakoby ten průhledná část, to nevím, jestli je vidět, abyste se zase neušpinili ze spoda to pouzdro. To pouzdro se normálně zase dá prostě umýt klasicky velkým hadříkem, jako to předtím. No a tahle sada teda obsahuje 8 štětců na oči. Koukám, že jsem to nějaká rozcuchaná, to nevadí. Tak, ta sada obsahuje teda 8 štětců na oči a jsou to teda štětce na oči, který já úplně nejradši používám. Jsou to štětce na oči, s kterýma uděláte celý vlastně komplet líčení, celý make-up. Nepotřebujete už žádný další speciální štětce. Takže pro někoho, kdo se líčí normálně běžně, kdo chce udělat třeba přechody, kdo chce občas udělat něco výraznějšího, tak určitě bych jednoznačně tady tuhletu sadu doporučila, protože samozřejmě asi je blbý to jako říct, ale myslím si, že opravdu je kvalitně provedená a hlavně teda ty štětce, které tam jsou, tak jsou teda jak z přírodních vláken, tak jsou z vláken umělejch. Nemusíte mít ale žádný obavy, že by to bylo z nějakých zvířat, kde prostě by se jim nějakým způsobem ubližovalo nebo tak, to vůbec ne. Já jsem speciálně samozřejmě tady tohle tu stránku řešila, takže nemusíte mít vůbec žádný obavy, není to z žádných veverek nebo takového něco, co se občas dělá, ale lidi to jako nevědí, že třeba se dělají štětce z veverky a ty veverky se kvůli tomu musí zabíjet a tak, jo. Takže to bych jako v životě neudělala, jak takový štětce nechtěla, ale prostě někdo to třeba neví, takže se je koupí. No to je jedno, každopádně teda ty štětce vypadají teda takhle. Já teda vám ukazuju teďko ty svoje, které už používám prostě zase x měsíců, strašně dlouho, protože jak jsem říkala i u těch na obliči, tak tohle je hodně jako dlouhodobý proces, takže těžko jako bych vám je ukázala, za týden třeba dala do prodeje nebo tak, jo. Takže já už samozřejmě používám strašnou dobu a asi vám ukážu teda tu sadu úplně novou, jak vám přijde, abyste to viděli, ale ukážu vám teda prostě, no vlastně to vidíte i ve videích, jako jak vypadá ta moje používaná po těch x měsících, takže nic se s ní teda nestalo, ale samozřejmě musím říct, že opravdu teda ty přírodní štětiny samozřejmě jsou náchylnější na to vysušení, jsou náchylnější i na vypadávání štětin, takže protože jsou jako takový jemnější, klouzavější, je to trošičku něco jiného samozřejmě než ty štětiny umělý, takže pokud by třeba tady z těch štětců, zvláště tady třeba z těch dalších nějaký chloubek občas vypadne, tak to je jako normální stav u těchhle z těch přírodních štětin, jo. Takže nebo se i třeba některý občas zlomí. To opravdu jako dejte si pozor na to, aby se ty štětce hlavně nevysušovaly příliš a aby samozřejmě zase ta voda se nedostávala, jako jsem říkala minule, tady do toho prostě do té kovové části a nerozlepovala to lepidlo, protože u těch přírodních štětin je to teda zvláště důležitý. Takže to je asi jenom takový upozornění, jinak klasicky přírodní štětce dělá spousta značek taky, takže asi víte možná, co od toho máte čekat, nevím. A takže teda, když vám to přijde domů, tak to vypadá takhle. Je to normálně teda pouzdro, obalený teda v celofánu, nebo prostě v takovém pytlíčku, aby se vám to nezničilo, tak a já už to stáhnu. Takhle to vyndáte, normálně, jak jsem říkala, klasicky pouzdro, normálně to rozepnu a je tady hrozná zima, jo? Jenom jako tílko a no teda overall, já vám to když tak možná takhle ukážu, když mám takhle overall, nevím, takhle to asi vidět a normálně tady máme nějakou zimu dneska, takže se tady úplně klepu, tak se když tak nelekejte, není to tím, že bych byla nervózní. Takže ta sada potom vypadá ve mně teda takhle. Takhle jsou tam normálně štětce, každý je zvlášť teda zabalený a já vám je teďko všechny postupně ukážu. Začnu teda M71, když ji takhle vyndám, tak vám ukážu, jak vypadají teda ty nápisy, to už potom asi nebudu u všech těch štětců ukazovat. Takhle to vypadá, já nevím, jestli to vidíte na té kameře. To je štětec, který má
hustý štětiny, trošičku jakoby delší a takhle sestřihaný do takový jakoby ne špičky, ale prostě sestřihaný směrem k vrcholu. Je to štětec, který je takhle krásně jemňoučkej, ohebnej a je úplně perfektní na nanášení stínu na větší plochy, na oční víčko, na celý třeba i na to trošičku potom rozmazání. Prostě je to štětec, kterým jako uděláte docela hodně věcí a myslím si, že to je takovej nepostradatelný štětec opravdu jako v tom očním make-upu, protože většinou na celý oční víčko samozřejmě stíny nanáší každej, že jo? Takže to je úplně jasná asi věc. Tak potom tady mám M72. M72 je tedy štětec, který je vhodný na blendění anebo i nanášení na očních stínů na celý víčko, to je jedno, ale je perfektní, stejně jako tady ta 71, tak stejně jako ta 71 můžete třeba s ní zapudrovat takhle korektor, jo, nebo rozjasnit. V podstatě u všech těch štětců vždycky je to jenom o tom, co zrovna vyhovuje vám, jo, takže nemusíte se prostě nutně držet nějakého mýho návodu, jak to používám já ráda, ale samozřejmě si můžete vytvořit nějaký svůj vlastní, jak to budete používat rádi vy. Každopádně tohle je teda M72, což je teda štětec na blending, je zase takhle krásně ohebný, jemný, jak vidíte, a samozřejmě i ta hustota je pro mě teda přiměřená tak, jak to mám zase ráda já, takže a já si myslím, že v tom líčení docela jako mám zkušenosti, takže si myslím, že by to mělo vyhovovat i vám. Tak, nějaký teda. Potom tady mám N73, což je štětec, který je zkosený, je teda taky přírodní a ten vypadá teda takhle. A je to štětec, který se skvěle hodí právě na rozjasnění pod obočí, do vnitřního koutku, ale mně se s ním bezvadně nanáší třeba stín i do ohybu. Potom tady s tou zkosenou zčástí se skvěle i takhle blendí. Kdo třeba nemáte rádi blendící štětce na rozmazání, tak tenhle ten zkosený je docela fakt dobrá alternativa tady k tomu. Další štětec je M74 a je to opět přírodní štětec a je to štětec, který je určený k nanášení stínů, je takový docela hodně hustý s kratšíma štětinama, k nanášení stínů na celý oční víčko, ale i na právě menší oblasti a na přesnou aplikaci třeba barevných stínů a tak. Ten vypadá teda takhle, jak vidíte. A já teda ho používám moc ráda právě na ty výrazné barvy na menší oblasti, pokud se líčím takhle, jo, takže ten je opravdu super na tohleto. A tam jsou ty štětiny taky samozřejmě ohebný, ale trošičku samozřejmě míň než u těch štětců s těma dlouhýma štětinama, což je logický. Právě proto, aby ta aplikace barvy, ty měkčí štětiny jakoby víc, jak bych to řekla, jakoby rozprostřou, rozprášejí ty stíny. Zatímco tyhle ty štětiny, které jsou kratší a hustší, tak jsou zase na tu přesnější aplikaci. Tak, potom tady mám štětec, který se jmenuje M75 a to je teda tuškový štětec, pencil brush. A to je štětec, který určitě všichni znáte, ten vypadá teda takhle klasicky, je to štětec, který má takový do špičky tvar a s ním samozřejmě uděláte stínem oční linky, rozmažete oční linky, perfektní je na přesnou aplikaci, do ohybu, do véčka, do banánku, takže to jsou zase věci, které asi všichni znáte, si myslím, a pro mě naprosto nepostradatelný štětec ten tuškový, ten já opravdu používám hodně ráda. Tak potom tady mám M76, což je takový docela malinký štětec a mě třeba u většiny sad na oči tenhle ten štětec hodně chyběl. Je to štětec, který je podobný tvarově jako ta M74, akorát, že takhle, když vám je ukážu, tak vidíte, že je menší, hubenější. Tohle je 74 a tohle je teda 76. Jsou to oba dva štětce, které mají kratší štětiny, hustý štětiny a zastřižený do kulata. Tohle je 76 je v podstatě takový smudge brush, by se dalo říct. A je to teda štěteček, který opravdu zase má teda přírodní štětiny, hezky ohebný, všechno, tak když vám to ukážu, tak je perfektní právě na rozmazání očních linek, což je skvělá věc, když prostě si děláte oční linky, stínujete prostě oko, tak na rozmazání opravdu krásný tady toho, nebo i linky stínem se s tím bezvadně dělají. Perfektně se s tím rozjasňuje vnitřní koutek, jo. Takže já opravdu tenhle štětec mám hodně ráda a myslím si, že ve většině se hodně jako chybí. Tak a potom tady mám M76, a to je štětec se syntetickýma štětinama, umělejma teda,
A ten má normálně takovýhle kryt, aby se neohnul, a je to teda štětec na aplikaci očních linek a samozřejmě, jak se zvyklí, tak je to štětec do špičky. A já tady u toho štětce, zase je jemňoučkej, ráda postupuju tímhle s tím způsobem, že kreslím jakoby bokem. Ale samozřejmě můžete to udělat i tou špičkou, ale já takhle radši kreslím bokem jako tuškou. Je to klasický tvar štětce a tenhle ten štětec je opravdu hodně jemňoučkej, hodně ohebný, tak aby právě i na třeba tom starším víčku, tou gelovou linkou, se ty linky dělaly dobře. No a úplně poslední štětec, který vám chci ukázat, tak to je štětec teda zkosenej a to je M78 a je to opět štětec syntetický. A teda na tenhle štětec já musím říct, že jsem pyšná, protože se mi povedl takovej obojživelník, bych řekla. Je to štětec, který je opravdu takhle hodně uzoučkej. Tak, teď nevím teda, jestli už to konečně zaostří, snad jo, tak teď to vidíte, který je hodně uzoučkej v tom profilu. A je to z toho důvodu, abyste s ním udělali gelový linky opravdu, opravdu tenoučký. Perfektně se tímhle zkoseným štětcem dělají teda gelový linky, jak jsem říkala. Fakt teda mě skvěle, já používám ho strašně ráda i na linky třeba tuškou, měkkou jumbo tušku, že se nanesu jumbo tušku takhle na ďubu a udělám linku, nebo nakreslím linku jumbo tuškou a potom prostě tímhle štětečkem dotáhnu s ostřím okraj, na to je skvělej, fakt skvělej. A samozřejmě i tím, že je uzoučkej, tak se s ním perfektně dokresluje stínem obočí. Kdy opravdu vy tady touhle s tou tlouštkou uděláte čárky, jako jsou prostě tenký chloupky v obočí, takže je to velice přirozený. Takže ten teda vypadá takhle. A já si myslím, to už je teda úplně všechno. Teď jsem vám ukázala už všech teda 8 štětců, který takhle vypadají pohromadě. Takhle vám je ještě ukážu pohromadě. Samozřejmě, jako já musím říct, je to jako blbý, ale tak já jsem se ty štětce sama navrhla rozměrově, materiálově, všechno, takže pochopitelně pro mě jsou naprosto ideální a já vám musím říct, že od té doby, co je mám, tak se v podstatě nelíčím ničím jiným, protože prostě pro mě jsou jako dělaný, ale samozřejmě zase to neznamená, že pro někoho jiného nemůže být lepšího něco jiného, nebo mu nemusí vyhovovat, nebo nemůže vyhovovat něco jiného, to je naprosto jasná věc. Tohle je každopádně teda sada, která vyhovuje mě a myslím si teda, že za tu cenu je to skutečně opravdu dobrá investice a myslím si, že jsou ty štětce skutečně povedený, ale pochopitelně posouzení nechám na každém z vás. Tak a teďko už teda bych chtěla jenom ukázat štětec, který plánuju a který ještě v té master řadě bílý teda chyběl. A to je štětec teda na pudr, který vypadá takhle. Já vám ho asi ukážu možná, že blíž. Je to štětec na pudr, který takhle krásně vypadá, jak vidíte, je hustej. Ono to, je to zaostřený, je, teď je to krásně vidět takhle, hustej krásně. Klasicky štětec na nanášení pudru, teda takhle. Perfektní na tom je, že tenhle ten štětec, samozřejmě já jsem udělala design i takovej, i tu dílku ruku je ti všechno, aby se to ještě krásně vyšlo tady tímhletím do toho pouzdra, pokud bude někdo samozřejmě chtít. Takže ten by měl přijít někdy v létě na trh. No a ještě mám pro vás inovaci základní černý řady, která by taky měla být někdy v létě. A ještě teďko řeším jednu věc a to jsou teda umělý nalepovací řasy. A protože jak víte, tak já ráda používám umělý nalepovací řasy docela i jako často, ne úplně na běžný třeba nošení, ale když chci mít ty řasy oči hezčí, tak jo. Tak právě řeším teďko teda umělý řasy, už měly by být teda 3 typy a já to ještě zatím nechci úplně zakřiknout a prozrazovat, protože ještě nevím, co a jak bude a hlavně takhle zaťukám, protože doufám, že to vyjde, ještě to není zase úplně na 100%, ale už zase vám to chci jako říct, protože z toho mám hroznou radost, ale tak doufám, že to nějak nezakřiknu. Tak prostě plánuju teda nějakou řadu vlastních řas, které teda jsou taky speciálně vlastně navržený tak, aby byly přirozený i trošku jsou tam takový dramatičtější na večer, ale tak, aby opravdu ta základna byla tak, jak to mám ráda, hustota, dílka, aby to sedělo na moje oko a tak, takže to je věc, na kterou se možná můžete těšit a už jste je viděli i v nějakém videu ty řasy, takže můžete hádat třeba, který to byly. Tak jo, tak se mějte krásně a doufám, že se vám nová sada na oči bude líbit, doufám, že budete mít krásný den. Určitě mi napište, jestli se vám líbí, jestli se vám třeba líbí ta bílá barva a jestli už třeba máte někdo z vás doma, tak mi napište, jak vám vyhovuju. Mějte se krásně, já vám strašně moc všem děkuju za podporu, děkuju vám za to, že můžu dělat to, co mě baví a doufám, že i trošičku té radosti rozdávat potom vám a samozřejmě i tady o tu sadu na oči se zasoutěžíme. A víte, co mě tak teďko napadá? My jsme minule soutěžili na blogu o sadu na obličej, o teda tady tuhle stu. A já si myslím, že my bychom si teďko tady o tu sadu na oči
Takhle i s tím pouzdrem a některý i bez pouzdra bychom se mohli zasoutěžit tady na YouTube. Takže já teďko, úplně zase spontánně, vždycky na tom YouTube, vyhlašuju soutěž a chtěla bych teda odměnit 3 z vás takhle. Já bych chtěla odměnit mnohem víc z vás, ale zase moje možnosti nejsou finanční jako nekoneční, takže odměním 3 z vás. Prvního člověka, který asi náhodně to prostě nějak vylosuju, ty komentáře si pročtu, ještě nevím, jak to budu vyhodnocovat, takže napište mi třeba jaký videa, jaký typ videí máte ode mě nejradši zase a jestli máte nějaký typ, co byste ode mě chtěli vidět. Tak a první cena je teda tato sada na oči s pouzdrem, takhle v pouzdru všech těch 8 štěců. A druhá a třetí cena bude sada na oči bez pouzdra, to znamená tyhle ty štětce, ale nebude tam teda tohleto pouzdro. To znamená, celkem budou teda 3 výherci a já tuhle soutěž nechám běžet týden. Všechny ty informace budou dole v infoboxu, abych vás tím tady ještě teďko nezatěžovala. Takže jestli chcete, tak se zúčastněte soutěže, nechte mi dole komentář s vaším e-mailem hlavně, aby když tak se měla kam ozvat. Napište mi, který třeba video opravdu se vám třeba ode mě líbilo nejvíc, může to být i třeba název videa, nebo který typ videí, a nebo třeba jestli máte pro mě nějaký tip, co byste ode mě chtěli vidět. Tak to už je opravdu úplně všechno, já doufám, že jsem řekla všechno, co jsem chtěla. Mějte se krásně, ještě jednou vám strašně moc děkuju, hrozně moc si vážím vaší podpory a těším se na vás příště. Ahoj!